Dobrý den, vítám vás u našeho pravidelného přehledu, ve kterém sledujeme aktuální množství vody v Česku. Minulý týden pršelo hlavně na Moravě. V průměru na celou republiku napršelo 15 mm, a to je 150% normálu pro tuhle dobu. Kdybychom se podívali jen na Moravu, tak tam napršel víc než trojnásobek srážkového normálu. Sníh už je jen na hřebenech nejvyšších hor a pomalu ubývá. Souvislá sněhová pokrývka byla většinou jen v nejvyšších polohách přibližně nad 1100 metry. Hladiny řek a menších toků kolísaly, nejvíc ve východní polovině republiky, kde kvůli vydatnějším srážkám některé řeky stoupaly a ojediněle se objevily i první stupně povodňové aktivity. Průtoky byly nabřezen většinou pod průměrem nebo jen mírně nad ním. Hydrologické sucho zatím na žádném toku nepozorujeme. Hladina podzemní vody v mělkých vrtech je celkově mírně nadnormální, i když už se najdou místa, kde hladiny klesly. V nejbližších dnech nás nečekají žádné velké změny, na tocích ani u podzemních vod. Hladiny budou většinou bez změn nebo budou pomalu klesat. Z dnešního přehledu je to všechno. Mějte se hezky a brzy zase na viděnou.